Ať se to tady nestříčí o ten strom a neve mě je to podpalic. No, dobrý. Stačí. Ale to stačí. Já jsem to vládí, podívej. Ty vole. Ty vole, já pluju, podívejte, já pluju, ty vole, kánojka, ty vole. Hozo, když si dá, tak to hodláš. Ty krávo. To dáš, to dáš. Kánoj, ty vole. Je to neus toho břehu, vole, já musím zlobit. No, běž na to supáčku, na tu levou. Blbně, vole, a dopadneš jak já. Vole. Ty krávo.